Zvedněte pravou ruku a potvrďte přísahu. Budu mluvit pravdu a nic než pravdu. K tomu mi dopomáhej Bůh. Přísahám. Jaké je vaše celé jméno? Gary Leon Ridgway. Výměnou za slib, že nedostane trest smrti, souhlasí obžalovaný s tím, že se přizná. Věříte v Boha? Ano. V Bibli se píše, že vám smaže hříchy, když se přiznáte. Když skutečně věříte v Boha, promine vám vaše hříchy. Asi nikdy nezapomenu na jeho přiznání a ty hrůzy, které nám vyprávěl. Bylo skutečně výjimečné nahlédnout do mysli někoho, kdo stělesňuje podstatu zla. Mám v hlavě ďábla, zuřivost. Když se doznával, drželi jsme ho na tajném místě. Byl to ten nejagresivnější a nejtemnější člověk, jakého jsem vyslýchala. Já jsem vrah, který to udělal, a pomáhám vám najít ta těla. Ridgway své hrozné tajemství tajil i před svými nejbližšími, před ženou, synem. Nikomu neřekl, co udělal, dokud nezačal mluvit s námi. Bavilo mě zabíjet ženy. Neměl jsem žádné zábrany ani svědomí. Chtěl jsem být nejlepším sériovým vrahem. Chtěl jsem jich zabít co nejvíce. Letos to měla být stovka. Vrah od zelené řeky. V mysli monstra. Dnes se pokusíme oživit několik vzpomínek. Začněte od začátku. Od začátku? Nejdříve nám pověste o první oběti. Nabral jsem ji na Pacific Highway, zeptal jsem se jí, jestli by šla na rande, a řekl jsem jí, co chci. Jak odpověděla? Jo, že se mnou půjde. Nasedla k vám do auta? Ano. Pamatujete si, o čem jste se bavili? Odkud byla? Řekla vám křestní jméno? Nebo svou adresu? Ne. Když se rodiče rozvedli, Wendy bylo 13 let a mě 14. Jejich rozchod Wendy zasáhl víc, než si rodina uvědomovala. Wendy šla k mámě a já zůstala u táty. Wendy byla ve věku, kdy se dítě snaží najít své hranice a svoje místo ve světě. A máma tu situaci nedokázala zvládnout. A Wendy skončila v péči státu. Wendy říkala, že se dospělosti nikdy nedožije. Asi toho chtěla ve zbývajícím čase stihnout co nejvíce. Bohužel na světě je spousta mužů, kteří zneužijí dítě bez domova. Bylo jí jen 16, když zmizela. Naposledy jsem jí viděla, když přišla na návštěvu. Toho rána jsme se probudili a ona řekla, že už pojede, a já na to: počkej, než přijde táta z práce a zavezeme tě na zastávku. Řekla: ne, už chci jet. Odešla a já ji už nikdy neviděla. Kéž bych to tehdy tušila. Bylo by to snazší, ale bohužel. Green River, Seattle,
15. července 1982. Pamatuju si, jak jsme s nejlepším kamarádem Robertem jezdili na kole. Byl hezký den, jezdili jsme celý den, bylo krásně. Byli jsme na cestě domů. Dívali jsme se z mostu na starý dok. Byl tam kůl a uviděli jsme něco, co na tom kůlu v proudu uvízlo. První, co nás zaujalo, byly úplně nové bílé tenisky. Rozhodli jsme se, že se podíváme blíž. Přebrodili jsme se směrem k tomu. Vypadalo to jako batoh. Já jsem pak ponořil ruce do vody a chystal se to zvednout, ale tehdy můj kamarád Robert řekl: přestaň. A tehdy jsme spatřili, že měla hlavu zabalenou v bundě a vlasy se jí vlnily v proudu. Dodnes nemám rád pohled na vlasy ve vodě. Takže jste dorazil na místo? Ano. Jak vám jako člověk připadala? Byla mladá prostitutka. Šlo o obchod. Jako obvykle o sex. Byli jste vzadu v autě? Ano, vzadu. Byl to klasický styk? Vždy jsem to měl rád ze zadu. Byl jsem za ní. Pak jsem zaútočil a začal ji škrtit. Říkal jsem jí, nehýbej se a já tě pustím. Pořád a pořád dokola, ale nikdy bych ji nepustil. Myslím, že jsem jí kolem krku omotal její kalhoty. Dotáhl ji k řece, byla bezvládná a pustil jsem ji po vodě. První oběť našli v půlce července 1982 severně od Kentského mostu Meeker ve Washingtonu. Byla téměř nahá, kalhoty měla kolem krku a na sobě jen boty. Byla to Wendy Caulfieldová. Pitva ukázala, že ji uškrtil pomocí jejich džínů a také měla zlomenou ruku. Možná jsem jí na ní kleknul, už nevím. A jak jste věděl, že je zlomená? Prasklo v ní. Slyšel jste to? Křupnutí. Podle té zlomené ruky jsem si myslela, že sestra o svůj život bojovala. Prohrála, ale upřímně doufám, že mu dala před smrtí pořádně zabrat. Mrzí mě, že ho potkala. Moc mi chybí. Wendy Caulfieldová pro nás byla jen další nešťastná vražda. Netušili jsme, co ještě přijde. O měsíc později byla z řeky vytažena těla dalších 4 žen. Noční můra začala. Bylo neuvěřitelné, že jsme vyšetřovali hned 5 vražd. 12. srpna bylo v Green River nalezeno tělo 23-leté Debbie Bonnerové. Objevil ji zaměstnanec masokombinátu. Řeka tělo vyplavila na písčinu. Hodil jsem ji nahou do vody.
Zatlačil ji ke dnu. Do plic se jí dostala voda a z úst jí vycházely bubliny. Třetí obětí byla Marsha Chapmanová. A čtvrté tělo nalezené v řece patřilo Cynthii Hinesové. Obě těla byla pod hladinou zatížená kameny. Nechtěl jsem, aby odpluli. A páté tělo nalezené na břehu řeky patřilo Opal Millsové. Chystal jsem se zbavit posledního těla, ale k řece přicházel rybář a uviděl mě. Běžel jsem se schovat. Neukryl jsem ji, nechal jsem ji tam. Bylo jasné, že se jedná o sériového vraha. Pátrací a záchranné čety pročesávají břehy Green River poblíž Kentu a hledají stopy vraha, který za poslední měsíc zřejmě zabil 5 žen. V titulcích se brzy objevila přezdívka Vrah od zelené řeky. Byly nalezeny v rozmezí necelého kilometru a všem bylo okolo 20 let. Když jsem v létě 1982 přijel ke Green River, bylo jasné, že mají veliký problém. Veřejnost začala panikařit a politický tlak rostl. Lidé chtěli vědět, zda jsou oni i jejich dcery v bezpečí. Mám strach jít od kamaráda domů pěšky, když nevím, jestli mě někdo nezabije. Obyvatelé Seattlu byli vyděšení. Došlo mi, že musím zabít. Chtěl jsem pokračovat. Zabít další ženy. Je jedna hodina, promiňte, 12:51. Znovu spouštím nahrávání. Během rozhovorů s Ridgewayem jsme se snažili dozvědět něco o jeho rodině, protože jsme mysleli, že nám to pomůže pochopit, proč se stal sériovým vrahem. Byl jste veselé nebo vzteklé dítě? Vzteklé dítě, které mělo ve škole problémy. Ovlivnilo ho, že v dětství pociťoval svůj omezený intelekt. A protože se cítil ponížený, nahromadil se v něm velký vztek. Všichni v okolí věděli, že je Gary pověstný týráním zvířat. Rád střílel ze vzduchové pistole. Zkoušel, co všechno mu ještě projde. V dětství jsem bydlel vedle Ridgewayových a měl jsem pocit, že dění u nich mám hned z první ruky, protože z okna pokoje jsem viděl na jejich dům. Takže ze své ložnice jsem mohl slyšet, co se u nich děje. Nikdy jsem v jejich domě nebyl a ani potom netoužil. U sousedů žilo zlo. Gary mluvil o tom, že se necítil být členem rodiny a srovnával své školní výsledky se sourozenci. Rodiče mluvili o tom, že mě dají do školy. Ta vzpomínka vás rozplakala, proč? Nechtěl jsem tam. Všichni tři Ridgewayovic chlapci byli sportovci. Nejstarší Gregor byl velmi vysoký, jako basketbalista. Byl to skvělý sportovec. Gary byl menší a robustně, spíše jako zápasník. Líbilo se mu, když měl nad někým či něčím fyzickou převahu. Kdy přesně jste začal přemýšlet o tom, že někoho zabijete? Jednou jsem bodnul dítě nožem. Bylo mu asi 6 let a mě 14 nebo 15.
Ridgway řekl, že se v dětství často cítil zranitelný kvůli své intelektové nedostatečnosti. Proto si záměrně vybíral zranitelné ženy. Šlo o mladé, problematické dívky. Podívejte se na tuto fotku, Giselle Lovornová. Řekněte mi, co jste cítil, když jste ji poprvé spatřil. Když jsem ji zastavil a všimnul si, jak je mladá a zranitelná, věděl jsem, že bude snadné ji zabít. Bez potíží. Giselle Lovornová byla z Kalifornie a občas utekla z domu, jak to puberťáci dělají. Jednoho dne řekla přátelům, že jde za kunčafty a že se brzy vrátí, ale už ji nikdo nikdy neviděl. Taková místa měl Gary rád, v lesích. Lidé se tu schází, jí tu, odhazují odpadky a lítají tu letadla. Jejich hluk překryje případnou vraždu. Při chůzi jsme si šeptali o tom, co chci a kolik zaplatím. Souhlasila. Moje touha zabíjet byla silnější než touha po sexu. Prohlásil, že to bylo jako vybírat si z bomboniéry. Venku byla spousta mladých žen. Jak jste ji zabil? Rukou. Škrtil jsem ji a pak ji ovázal krk škrtidlem. Udělal jsem to, když se blížilo letadlo. Mohla křičet z plných plic a nikdo ji neslyšel. Poté, co motocyklista našel v sobotu večer rozkládající se tělo nahé ženy, pročesávala policie se psy tyto lesy jižně od letiště Seatek. Ačkoliv je toto místo asi 8 kilometrů od Green River, ve které se letos v létě našla těla pěti žen, policie se domnívá, že tato poslední oběť s případem souvisí. Měli jsme 6 zavražděných žen, které vrah uškrtil, a všechny byly nalezeny v té stejné oblasti. A zároveň rostl počet pohřešovaných osob. Někde mezi námi je chladnokrevný vrah. Policie případ dál řeší a pátrá po jakýchkoliv důkazech. Povolali i FBI, která zhotoví psychologický profil. Policisté z King County požádali FBI o profil. FBI byla známá tím, že vrahy vyslýchá a snaží se naučit rozlišovat různé typy zabijáků. FBI nám zhotovila profil, který byl hodně obecný. Běloch, mezi 30 a 40, může žít s matkou nebo být samotář. Ale také zmínili, že by se tento člověk mohl snažit proniknout do vyšetřování a poskytovat informace. Ozval se nám řidič taxi, který údajně znal všechny oběti a chtěl nám sdělit nějaké informace. Jmenoval se Melvin Foster. 43-letý řidič taxi Melvin Foster policii řekl, že některé z obětí vezl v autě. Foster řekl, že chce pomoci vraha nalézt. Nyní ale tvrdí, že je pro policii hlavním podezřelým. Zvláštní člověk, byl to podivín. A zabil jste všechny ty ženy? Ne, ale přál bych si vědět, kdo to udělal, protože bych ho mohl zastavit. Zdálo se mi, že něco skrývá, ale nevěděla jsem, co. Máte strach? Strach mají vinní.
Zaměřili jsme se na něj na základě informace z profilu o vrahově snaze proniknout do vyšetřování. Ale ačkoliv jsme ho sledovali, zmizely další mladé dívky. Melvin Foster byl nepřetržitě sledován 3 měsíce. Během té doby zmizely další 4 ženy. Nakonec nebyl hlavním podezřelým. A opět se vynořují spekulace, že vyšetřovatelé v případu Green River jsou zase na začátku. Navzdory našim snahám případ vyřešit a najít vraha, netušili jsme, koho hledat. Tehdy to se mnou začalo jít z kopce, zabíjel jsem každý druhý týden. Leden 1983. Vrah, kterého jsme hledali, musel trpět sexuální úchylkou. Byl to psychopat. Predátor. Bylo mu jedno, co těm ženám dělá. Stejně jako biblický ráj, má i náš moderní ráj. Hada. Hada v lidské podobě, vraha od zelené řeky. Stopy jeho smrtícího díla se často naleznou v opuštěné oblasti podobné této. Pustiny. 13 kilometrů severně od Seattlu. V lednu 1983 bylo nalezeno tělo Lindy Rulové. Vrah jí zapálil vlasy. Takže jsem si uvědomila, že vrah těla zohavuje. Wendy Caulfieldová měla zlomenou ruku. Dvěma ženám, které byly nalezeny na dně řeky, vložil do vagíny kameny a své 7. oběti zapálil vlasy. Chtěl jste jí spálit její tělo? Jenom vlasy. Vzrušovalo vás to vidět jeho řet? Vzrušovalo mě, že můžu ty krásné vlasy zničit. Od března do dubna 1983 se začalo pohřešovat dalších 6 žen. Měli jsme pocit, že vrah je pořád o krok před námi. 30. dubna 1983. A pak 10 měsíců po první oběti bylo nahlášeno zmizení Marie Malvarové. Maria Malvarová byla 18-letá Filipínka, která stopovala na Pacific Highway South. Naposledy ji živou viděl její přítel. Viděl, že nastoupila do pick-upu a začal ho sledovat. Sedla si vedle mě. Dohodli jsme se na ceně. Nevěděl jsem, že mě někdo sleduje. Ale ten pick-up mu ujel a on už Mariu nikdy neviděl. Na to původní místo se už nevrátila. Byla noc. Vzal jsem ji domů do své ložnice. Otec Marii Malvarové mi řekl, že si vzal zbraň, jel za jejím přítelem a řekl, ty jsi ji viděl naposledy. Budeme ji hledat, dokud ji nenajdeme. Kam jel ten pick-up a začali po ní pátrat. Auto, které našli, patřilo Garymu Ridgewayovi. Tak to šli oznámit na policii v Des Moines. Policie vyslala seržanta. Byl jsem na zahradě a auto stálo venku. Zastavil a šel směrem k domu. Mluvili jsme spolu přes plot. Gary toho policistu znal. Chodili spolu do školy. Přesvědčil ho, že se ho to netýká a že to nebyl on, kdo Mariu nabral. Všechno si zapsali a tím to skončilo. Maria Malvarová byla zařazena mezi pohřešované, pouze pohřešované. Láme mi srdce, že se k nám ta informace nedostala okamžitě.
Později jsem se z Ridgeyova doznání dozvěděla, že se Maria v době, kdy za ním přišla policie, nacházela v domě. Když před vámi ležela ta mladá dívka, mohli jste jí udělat cokoliv. V tu chvíli vám doslova patřila. Rozhodoval jsem o jejím životě či smrti. Často říkali, proč mi to děláte? Já nechci zemřít. Bylo vám jedno, že zažívají příšerný děs, protože věděli, že brzy zemřou? Ano. To, co těm ženám provedl, bylo mnohem horší, než přiznal. Když se podíváme na každou z těch vražd, to, čím si prošli, strach a prosby o život, to si nelze představit. Ridgway skrýval obrovské tajemství. Během našich rozhovorů to bylo poprvé, kdy vůbec někomu odhalil svoje nejhlubší nitro. Víte, že psychiatři se lidí s oblibou ptají na matku? Takže můžete mi říct o vašem vztahu k matce něco, co by mi pomohlo pochopit, proč jste zabil desítky prostitutek? Táta nebyl často doma, pořád pracoval a ona se mě snažila přimět, abych se zlepšil ve škole. Říkala mi, že jsem k ničemu, že jsem ostuda. Křičela na mě. Necítil jsem se milovaný. Myslím, že Gary měl blíže k matce. Zdál se, že mu záleží na jejím uznání. Chtěl jí dokázat, že si zaslouží její pozornost. Byla spíše sexuálním objektem než matkou. V představách jsem s ní toužil mít sex. Chtěl jsem se dotýkat jejího těla. Ale zároveň jste na ní měl vztek. Jak jste jí chtěl ublížit? Zabít jí. Chtěl jsem ji rozřezat. Byl by to způsob, jak pošpinit to, co měla ráda, zničit ji i její krásu. V 19 letech vstoupil Gary do amerického námořnictva. Všichni tři bratři Ridgwayovi narukovali a sloužili v armádě. Došlo jim, že existoval i jiný život, který mohli žít, a unikli tak přísnému dohledu svých rodičů. V té době chodil Gary se svou první dívkou Claudií. Gary se s Claudií Berousovou oženil v srpnu 1970, krátce předtím, než byl převelen na Filipíny. S Garym jsem sloužil na palubě USS Vancouver All PD 2. Což je přepravní loď pro válečný materiál. Tehdy mi bylo 20 a Gary mu 19. Potkal jsem se s ďáblem, aniž bych to tušil. Válečnou vřavu ve Vietnamu jsme nezažili, ale v barech na Filipínách to dost žilo. Byla to vaše první zkušenost se šlapkami? Ano, na Filipínách. Bylo jich tam 50 až 100. A když přijelo námořnictvo, každá si našla svého námořníka. Námořníci jako Gary a spousta dalších si zřejmě myslelo, že je to skvělé. Ale mně to přišlo šílené, protože nemohli vědět, jestli nejsou něčím nakažené. Chytil jste syfilis? Ne, kapavku a chlamydie. To mohlo být celkem závažné. To byl důvod, proč jsem prostitutky nenáviděl. Povídalo se, že má problémy doma a že ho zřejmě čeká rozvod. Při převelení docházelo k rozvodům často, protože buď si manželka našla někoho jiného,
nebo zjistila, co manžel na Filipínách dělá, a to nebylo dobré. Claudia se s Garym rozvedla v lednu 1972. Se svou druhou ženou, Marshou Winslowou, se oženil následujícího roku. O sériových vrazích se často říká, že jsou to spíše samotáři, kteří neumí navázat dlouhodobé vztahy. Ridgway byl v tomto výjimka. S Marshou jsem byl asi 7 let. A měli jste syna? Ano, Matthewa. Byl 2x ženatý. S jednou manželkou měl syna a měl i několik přítelkyň. Takže se zdálo, že dokáže se ženami udržovat vážné vztahy. Ale miloval jste ji? Ano, miloval. Za ten rozvod jsem ji nenáviděl. Chtěl jste s ní zůstat? Jo, chtěl jsem svou rodinu. Zuřil jste? Ano, zuřil. Gary a Marsha se rozvedli v květnu 1981. Co se stalo? Odstěhovala se a odvedla Matthewa. Pak jsme prodali dům a... Proč odešla? Nechtěla být za mě vdaná, možná jsem ji omezoval. Můžete mi uvést nějaký příklad? Chtěl jsem, aby byla jako máma. Co to znamená? Aby pořádně uklízela v domě, párkrát jsme se kvůli tomu chytli. Jak vypadaly vaše hádky? Byl jste ji? Jednou jsem ji, myslím, škrtil ve West Seattle, když byly Matthewovi 2 nebo 3 roky. A pak ještě v domě. Po rozvodu zůstal Matthew u své matky, ale Gary mu byly povoleny víkendové návštěvy. Už vás nechtěla? Ne. Měl jste pocit, že vás nikdo nechce? Jo. Měl jste pocit, že vám ukradla syna? Odvezl jsem jí ho domů a pak jsem seděl v autě a brečel. Kdy jste začal poprvé toužit po tom, že ublížíte prostitutkám? Řekl bych, že hned po rozchodu a našem rozvodu s Marshou. Tyto mladé dívky neměly s vaší ženou nic společného. Tak proč oni? Byli obětní beránek. Veškerou svou bolest jsem zaměřil na jejich zabití. Přinášelo mi to úlevu. Po každé vraždě jsem se ten den přestal nenávidět. Na první pohled to byl fajn chlap. V práci byl Gary můj nejlepší přítel, protože jsme se zblížili během zaškolování a já jsem k němu vzhlížel. Pracovali jsme pro firmu v Kenvertu, pro ruční nástřiky aut. Byl perfekcionalista, soustředěný na detail. Zaškoloval mě hned po svém rozvodu. Ale podle mě byl Gary veselý chlapík. Smál se všem mým vtipům. O jeho osobním životě jsem toho moc nevěděl. Ale jednou jsme pracovali na jeho autě a já přešel na stranu, kde byl Gary. A byl úplně rudý. Bylo vidět, že je rozrušený. Řekl jsem si, v pořádku, a on na to, jo, ženy. To bylo celé, ženy. Dlouho jsem na ženy nemohl ani pomyslet. Ale Carol jste si pamatoval dobře, že ano? Ano, líbila se mi. Proč? Možná v tom hrálo roli to, že byla matka. Moje máma byla sluníčko. Měla krásný úsměv a byla moc hezká.
Zřejmě ho něčím zaujala. Záleželo vám na ní? Ano, záleželo. Měl jsem ji rád. Rodiče žili odděleně. Máma neměla peníze, ani auto. Zrovna začala pracovat jako barmanka. Dělala pokroky a snažila se dát život postupně do pořádku. A pak ho potkala. Procházela těžkým životním obdobím a najednou jí někdo věnoval pozornost. A to jí dělalo dobře. Kristensenová. Měli jsme 3 schůzky. Bylo mi s ní dobře. Měli spolu styk a ona měla toho dne dvojitou směnu. Chtěla, aby si pospíšil a to se mu očividně nelíbilo. Bolelo mě, když neměla čas. Čas na mě. Proto jste ji zabil? Musel jsem. Zabil jsem ji ve dne. Tělo jsem opět oblékl a odvezl ho do Maple Valley. 8. května 1983. Její tělo našli v lese. Ležela na zemi s rukama překříženýma. V jedné ruce měla párek. Za její hlavou byla ryba, láhev vína a papírová taška. A byla uškrcena. Naprosto se to lišilo od toho, jak bylo nalezeno předchozích 7 obětí. Proč ta ryba a párek? Byl to jen odpad. Něco, co už nepotřebujete? Ji už jsem nepotřeboval. Takže pro vás byla jen odpad? Ano, byla. Pochopili jsme, že oběti pro něj byly velmi důležité. Byl pyšný na to, co udělal, a chtěl s nimi trávit čas. Chtěl jsem je objímat, spát s nimi a usínat jim v náručí a ne být odmítán. Poté, co ty ženy zabil, dělal jim hrozné věci. Něco takového zřejmě nikdy nepochopíme. Táta s dědou ji šli identifikovat a po návratu domů mi řekli, máma se už nevrátí. Ale já to nechápala. Nerozuměla jsem, že to znamená, že už ji nikdy v životě neuvidím. Naši rodinu to zničilo. Můj táta se z toho už nikdy nevzpamatoval. Carol Kristensenová byla Ridgewayovou 8. obětí. Po nálezu Carol Kristensenové bylo nahlášeno dalších 7 pohřešovaných osob. Celkem už jich bylo 23 a zřejmě i více. Museli jsme to zvládnout a pokračovat dál. Museli jsme to vyřešit. V srpnu 1983 našli policisté z King County další lidské ostatky. Dnes ráno v 9:30 vyrazili pátrací týmy opět hledat to, co hledají už několik dní. Další lidské ostatky. Ze spousty těl zbyly jen kosterní ostatky, což nám stěžovalo určení příčiny smrti.
Těla byla zetlelá. Policie se musela velmi snažit při určení jejich identit a příčin úmrtí. Ale na spoustě úmrtních listů chybí příčina smrti. Takže přibyli další. Zatím bylo nalezeno 12 obětí. Všechny z nich byly prostitutky. Začalo toho být moc. Další už ne. Další už ne. Vrah od Zelené řeky měl k dispozici nekonečně obětí, protože venku byla spousta mladých dívek. Koncem října 1983 nalezla policie 13 těl. 25 žen se stále pohřešovalo. Naposledy byly oběti viděny, když nastupovali do vínového vozu na Pacific Highway South. Pacific Highway South je čtvrť proslulá prostitucí. Policie se domnívá, že právě zde si vrah vybírá svoje oběti. Většina obětí tohoto vraha byla nějak zapojena do prostituce. Tato křižovatka byla v centru dění. Byly tu hotely. Člověk zastavil a hned leželi na kapotě, posílali vám vzdušné polibky, zajeli vám rukou do vlasů a říkali: ahoj zlato, jak to jde? Bylo to dokonalé místo pro lov. Prostitutky na ulicích byly mladistvé. Bylo jim 15, 16 let, většina ještě na střední škole. A takové oběti si hledal. Byly to mladé dívky, sice prostitutky, ale vlastně nevěděli, co dělají. 17-letá Sandra Gebertová se pohřešuje od loňského dubna. Její matka řekla, že lidé se soustředí na to, že oběti jsou prostitutky, ale opomíjejí další důležitá fakta. Veřejnost si myslí, že si o to říkali. Ale tak to nebylo. Jsou to jen děti. Žádné zkušené prostitutky. Nechtěli nikomu ublížit. Jsou to jen děti a je jich tam venku hodně. Je zajímavé, jak jste se zdokonaloval ve svých úskocích. Jak jste dokázal ty dívky přesvědčit, že jste neškodný. Mělo to velký vliv na to, proč jste byl tak úspěšným sériovým vrahem. Když chcete někoho zabít, musíte vypadat důvěryhodně, čistě a musíte být oholený, jinak by nenastoupili. V autě jsem měl pár synových věcí. Na palubě jsem měl poházené hračky na palubní desce, abych působil jako otec od rodiny. A chtěli vidět průkaz totožnosti. Na řidičáku jsem skryl svoje jméno pod palcem, ale na druhé straně jsem měl fotku mého syna. A když ji uviděli, mysleli si, že jsem úplně normální člověk. Využil jsem toho a obelstil jsem je. V mysli mi znělo jen zabít, zabít. Tají Washington, 22 kilometrů jižně od Seattlu. V listopadu 1983 bylo objeveno tělo jedné z obětí, Mary Meehanové. A velmi nás šokovalo, že byla v 8. měsíci těhotenství. Zabil jste velmi krásnou mladou ženu. Ano, zabil. Věděl jste, že je těhotná? Gary, věděl jste to? O tom není pochyb. Nevěděl jsem, že je těhotná, neskoumal jsem to. Nevšimnul jste si toho? Ne. Věděl jste to? Byla v 8. měsíci, nedalo se to přehlédnout. Bylo těžké rozlišit, co všechno bylo v jeho vyprávění skutečné.
Nikdy jsme nevěděli, zda nám nelže, zda se nás nesnaží ošálit. Bylo obtížné poznat, zda se nám někdy vůbec skutečně odhalil. Všichni známe déjà vu. Pocit, že už jste něco zažili. Tento pocit se objevil, když se členové pátracích jednotek prosekávali lesem u dálnice 18 a v jednu hodinu našli lidskou kostru. Auburn, Washington. 48 kilometrů jihovýchodně od Seattlu. Poslední tělo roku 1983 byla Kim Kai Picorová, 16 let. Z těla zbyla jen kostra, ale lebka chyběla. Bylo to jako scéna z hororu. Nechápali jsme, jak se tohle může dít. Případ narůstal do stále větších rozměrů. Zdálo se, že mu nebude konec. A člověk si říkal, zda ho policie vůbec chytí. Nemáme mnoho stop a snažíme se prověřovat všechny podezřelé. Je to obtížný případ. Hledání sériových vrahů vyžaduje složité vyšetřování a odpovědi nenacházíme snadno. Vyžaduje to čas a spoustu úsilí. Hodně lidí si myslelo, že policie odvádí špatnou práci. Reakce v komunitě zahrnovala protesty a lidé byli velmi nazlobení. Z pocitů marnosti a také kvůli obvinění naštvaných a vyděšených obyvatel King County, že pro nalezení vraha nedělají dost, postavila policie v prosinci krizový štáb. Zřízení krizového štábu indikovalo, že zde byl obrovský problém. Celkem se do toho zapojilo 55 policistů a stálo to spoustu peněz. Museli ho už chytit. Když jsme se sem v roce 1983 nastěhovali, já byla mladá matka s malým dítětem. Všude se mluvilo o těch mrtvých ženách. Bylo to děsivé. Bylo strašidelné bydlet u zelené řeky. Gary Ridgway se do čtvrti nastěhoval v roce 1981. Bydlel hned naproti, ob dva domy dál. Ze dveří jsem viděla na jeho dům. V jaké čtvrti jste žil? Bydlel jsem ve Ské čtvrti ve Slepé ulici. Měl jste nějaké sousedy? Ano, ale nikdo si nikoho nevšímal. Viděla jsem ho sekat zahradu. Byl velmi přátelský. Mávali jsme na sebe, zdravili se. Nebylo na něm vůbec nic výrazného, co by vám řeklo, že je to nebezpečný člověk. Ale vadilo mi, že zastavil u cesty a člověk musel čekat, protože si chtěl autem nacouvat na příjezdovou cestu, aby pak mohl okamžitě odjet. Teď, když vím, co se stalo, říkám si, jestli to nedělal, protože odsud přepravoval těla. Ty ženy nikdo neviděl. Přivezl jsem je k domu a šli jsme přímo ke dveřím. Jakmile jsem ji zabil, tak jsem se častokrát vydal hledat další. Pokud bych věděla na strašidné domy, tohle by byl jeden z nich. Slyšela jsem, že tam prý zabil spoustu žen. Kolik žen jste zabil u sebe doma? Řekl bych, že nejméně 20 nebo 30. Únor 1984. Od Valentína do konce března 1984 jsme odkryli ostatky dalších 6 žen. Policie je na stopě vraha, který údajně zabil nejméně 21 prostitutek během posledních 22 měsíců, což ho řadí mezi nejproduktivnější vrahy v amerických dějinách. Policii pomáhá 50 lidí. Dělám to proto, abychom toho chlapa dostali. Každý druhý den bylo možno vidět v lesích vyšetřovatele v zelených bundách.
pročesávali zem a snažili se sbírat důkazy. Vypadalo to tam jako během války ve Vietnamu. A každý víkend někdo v lesích narazil na mrtvé tělo. Jak jste se cítil, když jsme začali nalézat ta vaše pohřební místa? Byli můj majetek a těšil mě pocit, že jen já vím, kde jsou. Chyběli mi a přišlo mi, že přicházím o něco, co jsem si tam uložil. Během roku 1984 jsme měli několik skupin detektivů, kteří vyhledávali různé ženy z ulice. Vyslechli je a mluvili s nimi, protože se snažili získat nějaký tip. Dnes dorazil počítač za 110 tisíc dolarů. Máme asi 15 tisíc tipů, které musíme do počítače zadat. Spolu s informacemi o každé z obětí a o všech pohřešovaných osobách. Podle odborníků na sériové vrahy toho pachatel nenechá, dokud ho nechytíme. Už jen ten počet mrtvých těl a pohřešovaných byl smutný. Protože navzdory našim snahám byl vrah pořád venku a zabíjel. Do konce roku 1984 byly objeveny pozůstatky 28 těl. 16 žen se stále pohřešovalo. Bavilo mě zabíjet ženy, neměl jsem žádné zábrany ani svědomí. Chtěl jsem být nejlepším sériovým vrahem. Chtěl jsem jich zabít co nejvíce. Letos to měla být stovka. Na začátku roku 1985 probíhalo vyšetřování již 2,5 roku. Bylo nalezeno 28 těl, 16 žen se stále pohřešovalo. Na začátku roku 1985 se zdálo, že se situace zpomalila. Přišla změna. Řekli, že vrah od Zelené řeky zmizel. Zabíjení najednou ustalo. Kolovaly různé teorie. Možná je vrah ve vězení. Možná zemřel. Nikdo nic nevěděl. Na co jste ve svém životě pyšný nejvíce? Řekněte mi jednu jedinou věc. Že jsem potkal Judith. V únoru 1985 se Gary Ridgway seznámil s Judith Lynchovou. Na Judith mi velmi záleželo. Byl to hlavní důvod, proč jsem přestal. Miloval se mi. Judith a Gary se seznámili na taneční zábavě, pořádané pro rodiče bez partnerů, u dálnice 99. Gary mu bylo 36 a Judith 41. Bylo to rychlé, vášnivé vzplanutí. Judith mi řekla, že jí přišlo, jako by vyhrála v loterii. Když Gary potkal Judith, určitě našel svou životní lásku. Byli si velmi blízcí, choval se k ní jako gentleman. Vždy byl milý, nesrážel ji a nikdy ji neodporoval. Byla pro něj královnou a ona ho milovala. Kvůli lásce k Judith jsem v 85. přestal zabíjet. Přestal jsem zabíjet poslední dvě... Kouzelná Judith, která se o mě starala a žila se mnou. Všechno mi vycházelo. Měl jsem tu nejlepší ženu. Někoho potřebovala a já při ní vždy stál. Poté, co se k němu Judith nastěhovala, spala ve stejné posteli, ve které Gary zabíjel. V té samé posteli, kde spala, zabil 30 žen. Jaké to pro vás bylo, když s vámi poprvé spala ve stejné posteli, kde jste zabíjel jiné ženy?
V noci jsem brečel a nemohl spát. Kvůli vědomí, kolik žen jsem zabil. Trápilo mě to natolik, že jsem nemohl usnout. Když zabijete tolik lidí, zůstane ve vás ještě alespoň špetka lidskosti. Začnete být trochu paranoidní, vyděšení a před očima vám běhají vzpomínky. V noci jsem se probudil a uviděl ženu a okamžitě jsem chtěl dům spálit. Chtěl jste dům spálit, abyste se zbavil duchů těch 30 zavražděných žen? Většinu z nich jsem zabil tam. Ačkoliv během roku 1985 nezmizelo už tolik žen, pořád byly na různých místech nalézány lidské ostatky. První ze série příšerných nálezů byl objeven v 9 ráno. Jedná se o Shirley Marie Sherrillovou, která se pohřešuje od prosince 1983. Její lebka se nalezla v lesích poblíž Tigardu. Úřady potvrdili, že jedna z žen byla obětí vraha od Zelené řeky. Jde o 23-letou Denise Bushovou. Naposledy byla spatřena 8. října 82 na třídě Sítek. Pomocí zubních záznamů identifikoval soudní lékař z King County ostatky 16-leté Mary Westové. Předpokládá se, že za několik dní bude oficiálně prohlášena 32. obětí vraha od Zelené řeky. Tento týden se zde našly další dvě oběti a dnes byly přidány na seznam vraha od Zelené řeky, který čítá už 34 obětí. V lesích pořád nacházely další ženy a všichni chtěli vědět, co se to děje. Více než 4 roky se po celém severozápadu vynořovala těla zavražděných mladých žen. Všechny se staly obětí vraha od Zelené řeky. Bylo nalezeno 36 těl. Jedná se o největší případ sériového vraha v zemi, ale policie stále nemá podezřelého. Zřejmě jste velmi naštvaní, protože jste se mě léta snažili chytit, ale já vám unikal. Vrah od Zelené řeky pro mě stělesňuje naprostý vrchol zla, jaký si lze představit. Když jsem se připojil ke krizovému štábu, morálka tam upadala. Byli kritizováni ostatními policisty a ptali se mě, proč se chceš přidat k jejich štábu. Jsou to nuly, mají hroznou pověst a možná brzy skončí. A ty budeš znova hlídkovat na ulici. Myslel jsem, že ten případ vyřeším. Tak moc jsem si věřil. Do června 1986 bylo nalezeno celkem 36 těl. Nejméně 5 žen se stále pohřešovalo. Kimberly Nelsonové bylo 19 let, když byla naposledy viděna v říjnu 1983 na Pacific Highway South. Její kostra byla objevena v těchto lesích 5 kilometrů severovýchodně od výjezdu 38 z mezistátní dálnice 90. Její kosterní ostatky byly objeveny 14. června 1986. Byla zde jedna osoba, která ji údajně viděla naživu jako poslední. Jmenovala se Paige Mileyová. Domnívala se, že její kamarádka nastoupila do auta k nějakému muži. Přijel tam vínovým vozem. Vínový pick-up se ve zprávách svědků neustále objevoval. Takže Paige byla přesvědčena, že se Kim Nelsonová stala obětí vraha od Zelené řeky. Souhlasila, že nám dá popis toho, jak podle ní vypadal. Získali jsme portrét vraha. Tohle je považováno za nejlepší portrét vraha, který krizový štáb zveřejnil. Další prostitutka nám dala velmi důležitý tip.
Jmenovala se Rebecca Gardeová. Unikla totiž člověku, který ji chtěl zabít. Příšerná zrůda. Démon, který mě napadl. Rebecca Gardeová byla jediným člověkem, o kterém jsme věděli, že tomuto vrahovi unikl. Povalil mě na zem, ležel na mě. Váleli jsme se po zemi. Snažil se ji uškrtit, ale ona ho pokousala. Popadla jsem kabelku a co nejrychleji utekla. Jak vám Rebecca Gardeová utekla? Co se pokazilo? Nebyl jsem připraven ji zabít. Měl jsem stažené kalhoty u kotníků a nemohl jsem ji v pase přidržet nohama. To byla chyba. Začali jsme prověřovat muže, kteří byli v minulosti zatčeni za styk s prostitutkou, za znásilnění či sexuální napadení a odpovídali popisu podezřelého. A v policejní databázi byla fotografie Garyho Ridgewaye. Záznamu stálo domlouvání styku s prostitutkou. Gary Ridgway byl zatčen a pokutován v květnu 1982, 2 měsíce předtím, než bylo v Green River nalezeno první tělo. Vyrobili jsme montáž ze 6 fotek a ukázali ji Paige Mileyové a Rebecce Gardeové. Obě najisto vybrali Garyho Ridgwaye. Měl jsem husí kůži při pomyšlení, že je to on. Opravdový vrah od Zelené řeky. Nechali jsme ho sledovat. Čím déle jsme ho sledovali, tím více vypadal Gary Ridgway jako náš podezřelý. Jezdil po Pacific Highway South. Vždy jezdil pomaleji, než byl limit. Bylo zjevné, že sledoval dívky, jako by byl na lovu. Ale ani s jednou vraždou ho nic nespojovalo na plných 100%. Takže v dubnu 1987 jsme mu prohledali dům. A ve stejnou dobu zajeli 2 detektivové za Judith do školky, kde pracovala, a odvezli ji k výslechu. Dostali jsme povolení k prohlídce jeho domu a vozu. Jak jste se cítil, když vám prohledávali dům? Prohledali mi dům, byl jsem naštvaný, cítil jsem se ponížený. Sousedi byli včera večer šokováni, že by měl Gary podle policie s případem nějakou spojitost. Zavolala jsem sousedce a ptala se, co se to děje, a ona asi je tím vrahem od Zelené řeky. Policie je od brzkého večera uvnitř domu a hledá důkazy. Sepsal jsem důkazy, které měli hledat. Krev, sliny, vlasové folikuly a tak dál. Hledali jsme nějaké suvenýry, předměty patřící ženě, oblečení, cokoliv, co by ho s jednou z obětí spojilo. Hledali jsme důkaz, který by Ridgway s vraždami spojil. Aspoň s jednou z nich. Bál jste se? Bál jsem se, ale v domě nic nebylo. Žádné důkazy. Takže jste se byli jistý, že vám to projde? Ano. Tehdy se o DNA ještě nevědělo, takže prohlídka se zaměřila na viditelné důkazy. Měli jsme seznam položek a doufali, že všechno najdeme. Během dne jsme dostávali zprávy ohledně prohlídky domu, skříňky v práci, vozidel. Mně i ostatním začalo být jasné, že tam žádný klíčový důkaz nenajdeme. Nic tam nebylo. Gary Ridgway podstoupil test na detektoru lži. V takových případech se policie spoléhá na detektor lži. A Gary Ridgway ale testem prošel.
nejsou natolik dobré, aby určili vraha. Prostě jsem se uvolnil a odpovídal na otázky. Řekl jsem, co mě napadlo. Nevím, proč se s tím tolik nadělalo. Poligrafy měří fyzickou reakci na lež. Ale Gary Ridgway říkal lži naprosto každý den a všechny stránky jeho života byly na lži založeny. Myslím, že nebylo nijak překvapivé, že stroj obelhal. Tohle napadne každého detektiva. Kdyby ho tehdy chytili, zachránili by tím spoustu životů. Policie nakonec tohoto muže z ničeho neobvinila. Máme pocit, že musíme co nejvíce respektovat právo člověka na soukromí. Někteří členové krizového štábu nevěřili, že Gary Ridgway je tím vrahem. 45 mladých žen je zřejmě mrtvých a komunita se modlí za průlom v případu. Ale co když je tento muž nevinný a nic neudělal? Pro Judith to bylo velmi znepokojivé. Nechápala, co se to děje. Ale poté, co ho propustili domů, jí vysvětlil, že došlo k omylu a že je vše v pořádku. A začali žít zase jako dřív. Někteří pracovníci v krizovém štábu řekli, pronásledujte nevinného muže. Byl jsem si jistý, že je to on, ale náhle, a tohle bude znít velmi egoisticky, jako bych byl jediný člověk, který věřil, že Gary Ridgway je tím vrahem. Po té prohlídce, která nijak neprokázala, že by byl Gary Ridgway vrahem od Zelené řeky, opustil Matt Haney krizový štáb. Největším zklamáním bylo, že jsem odešel s vědomím, že vím, kdo je vrahem od Zelené řeky. A nemůžu s tím nic dělat, i když jsem věděl, že bude zabíjet dál. Jste sériový vrah. Cítíte silnou potřebu zabíjet. Zabíjel jsem, i když jsem byl s Judith. Nevěděla o tom. Nechtěl jsem přestat. Občas přemýšlím, jaké byly poslední chvíle života mé sestry. Ale hned přestanu, protože mi to láme srdce. Skutečností je, že byly podobné jako u ostatních jeho obětí. Roberta Hayesová zmizela v únoru 1987. Měli jsme jiného otce, stejnou matku. Ale Roberta žila s otcem a já s prarodiči. Roberta chtěla mít něco, co nikdy neměla. Toužila po rodinném životě. Viděla rodinu, ve které jsem vyrůstala, to znamená prarodiče a nevlastního dědu, a tohle chtěla. Pro ní to byl obraz šťastného života. A vždycky byla smutná, že se jí ho nedostalo. Na této fotce je jí asi 7 let. O 3 nebo 4 roky později se už toulala venku po ulicích. Tohle je její první dítě. Během několika let měla pak další 4 děti. Všechny jí byly odebrány. Myslím, že Roberta začala s životem na ulici a prostitucí, když jí bylo 11 nebo 12 let. Když jsem poznala Robertu, bylo mi necelých 11 let. Byla o 3 roky starší, potkali jsme se na rohu First a Pike, jeden blok odsud. Přišla ke mně, rukou mě objala a zeptala se, jak se jmenuješ, co tady děláš. Začali jsme si povídat a ona mě vzala pod křídla.
Naučila mě, jak přežít na ulici. Byla to chytrá, láskyplná a laskavá žena, která se ocitla na ulici a musela se prodávat, aby přežila. A o to pak šlo, protože ji zabil vrah od Zelené řeky a všichni chtěli mluvit o tom, že byla prostitutka, ale byla něčím mnohem víc. Je děsivé, kolik malých dětí se ocitne na ulici. Vnímala to jako menší zlo, protože život doma byl pro ní náročný. A nevěděla, že má na výběr. Pro ní to byla otázka přežití. Roberta Hayesová. Ano, Roberta. Pamatujete si, kde jste ji zabil? Zabil jsem ji doma, musel jsem. Byl den, takže jsem ji přikryl kobercem. Dal jsem ji do auta, zvednul a posunul dozadu hlavou napřed. Gary pořád operoval v South King County, na hlavní třídě. Po cestě z práce nabíral nové dívky, a to ve stále kratších intervalech. Jel jsem z práce, nepřemýšlel jsem nad další vraždou, ale pak jsem si všimnul nějaké ženy. Nikdo mě neviděl a i když jsem to neměl původně v plánu, naskytla se příležitost. A při povídání s ním mě napadlo, že bych ji mohl zabít. Lidé z práce mu začali říkat vrah od Zelené řeky. Považovali ho za vinného. Řekl jsem mu, jsme přátelé, pověs mi, jsi do toho zapletený? Řekl, ne, kruci, ne, já ne. Domnívám se, že Judith mu naprosto věřila, že šlo o záměnu osoby. Že došlo k omylu. Vyslechli ho, propustili a vše bylo v pořádku. Jednoho dne jsme byli v práci a oba jsme pracovali na stejném autě. A on řekl, budeme se s Judith brát. Já na to gratuluju. Měl jsem radost. Řekl, chtěl bych, abys mi šel za svědka. To jsem nečekal, ale měl jsem z toho radost. Popsala to jako dokonalý den. Těšila se na úžasný život s novým mužem. Vnímala jsem to jako nespravedlnost, že jeho život propírali v novinách a lidé se od něj odvrátili, takže my sousedé jsme mu na svatbě chtěli ukázat svou podporu. Vzali jsme se u sousedů na zahradě, pozvali jsme kněze a všichni se nastrojili. Judith měla ve vlasech věneček z květin, vlasy měla rozpuštěné. Ale pak nám došlo, že jsme sledovali, jak si bere sériového vraha. Nevěděla, že vede i druhý život. Součástí jeho hnací síly bylo mít i naprosto běžný život, který zahrnoval manželství. Je pozoruhodné, jak se Gary Ridgway dokázal přeměnit z vraha na milujícího manžela. Během jednoho dne stíhal manželku, rodinu, zahradu, opravu auta, práci, prostitutky, vraždu, zbavit se těla. K jaké vraždě došlo v době buď těsně před nebo po sňatku? Asi někdy mezi květnem a zářím. Během 4 nebo 6 týdnů po svatbě jste opět zabíjel? Ano. Vyšetřování vedené proti Garymu Ridgwayovi bylo oficiálně ukončeno. V roce 1990 byl krizový štáb rozpuštěn. Je těžké to přiznat, ale selhali jsme.
Nenašli jsme muže, který terorizoval naši komunitu. Přišla jsem k oddělení pro těžké zločiny. Na ten případ jsem nemohla zapomenout, protože v kanceláři jsme měli fotky těch děvčat. Vídala jsem je každý den. Nedalo se to dostat z hlavy. Listopad 2001. Případ byl na 14 let odložen. Ale pořád byla naděje, protože dobrý detektiv se naděje nikdy nevzdává. V roce 1982 pozbírali z obětí co nejvíce biologických vzorků. Z řeky se našel jeden vzorek DNA, a to ve vagíně jedné z obětí. Zůstal zachován, protože jí vrah do vagíny vložil kámen, než ji pustil do vody. V roce 1982 bylo také nalezeno tělo Carol Christensenové, které byl odebrán vaginální vzorek DNA. Tyto vzorky DNA nešlo v 80. letech otestovat, ale do roku 2001 věda pokročila natolik, že je šlo získat a vytvořit profil DNA. Při prohlídce domu v 87. jsem požádal o sliny Garyho Ridgewaye. Ty se ukázaly být klíčové. To jsem tehdy nevěděl. Jednoho dne mi z ničeho nic zavolali, že našli schodu DNA s podezřelým a zeptali se mě, kdo si myslím, že to je. Řekla jsem, že Gary Ridgway, a oni, máš pravdu. Detektivové z King County zatkli 52-letého muže pro podezření z vraždy. Zatčený se jmenuje Gary Leon Ridgway. Všichni jsme plakali. Plakali jsme radostí, štěstím, smutkem a úlevou, že jsme konečně našli vraha od zelené řeky. Podle zpráv je váš soused podezřelým z těch vražd od zelené řeky. Ne. Asi to byl pro spoustu lidí šok. Jmenuje se Gary Leon Ridgway a byl zatčen ve 3 hodiny dnes odpoledne. Dívali jsme se na zprávy a nemohl jsem tomu uvěřit. Spíš jsem tomu nechtěl uvěřit. Ridgway byl zatčen v pátek odpoledne při odchodu z práce. V automobilce pracoval více než 30 let. Ano, ta zpráva pro mě samozřejmě byla satisfakcí. Matt Haney byl tím, kdo tohoto vraha chytil. Byl to skvělý detektiv, protože získal důkazy, díky kterým jsme ten případ nakonec vyřešili. Po desetiletí temnoty přišla skvělá zpráva, že se opět otevřel případ proti Garymu Ridgwayovi. Při zatýkání důrazně popíral veškerá obvinění a prohlašoval, že je nevinný. Volal Judith, psal jí dopisy a tvrdil, že to neudělal. Zdravím, jsem Keith Eldridge od televize Como. Bydlí zde Gary Ridgway? Víte o tom, že byl zatčen? Po jeho zatčení jsem měla vyslechnout jeho ženu, Judith Ridgwayovou. Neměla ani ponětí, že její manžel byl vrahem od zelené řeky. Velmi ho milovala a věřila, že spolu budou žít šťastně až do smrti. Bude velmi zklamaná a že zjistí, že jste zabíjel, když už jste byli spolu. Ano, bude zklamaná. Myslíte, že vám odpustí? Nevím. To netuším. Nemůžu tomu uvěřit, ale je to pravda. Proč jsi mi to udělal? Proč mám tohle snášet? Sériový vrah v Seattlu se ve středu přiznal k vůbec největšímu počtu vražd v amerických dějinách.
Ridgway byl nejproduktivnějším sériovým vrahem v Americe. Určitě zabil více žen než Ted Bundy. Na škále vrahů od 1 do 10 myslíte si, že patříte k nejlepším? Dal bych se na první příčku. To je hodně vysoko. Ano, vysoko. V prosinci 2001 byl nejdříve obviněn ze 4 vražd a pak jsme další rok a půl strávili přešetřováním 75 vražd, za které by také mohl být zodpovědný, ale zdálo se, že se nám zbývající případy nepodaří vyřešit. Tak jsme s Ridgewayem nakonec udělali dohodu. Povězte nám pravdu o svých zločinech a my nebudeme požadovat trest smrti. Přiznáte svou vinu a dostanete do životí, rozumíte? Ano, rozumím. Sepište, co o nich víte. Okay. Pokud tu ženu poznáte a zabil jste ji, napište vše, co si pamatujete. Dobře. Gary Ridgway jich zabil hodně a o spoustě z nich jsme nevěděli. Chtěli jsme najít jejich těla kvůli rodinám. Nechtěli jsme, aby zůstali v lesích. Chtěli jsme je vrátit domů. Když jsme do terénu vyrazili hledat těla obětí, jel s námi v autě spolu s ochrankou a detektivy. Je tak zvrácený, že to pro něj byla zábava. Jako by byl pyšný na to, že nám může ukázat, kde ta těla nechal. Tady můžete zastavit. Najdete kostru ženy, kterou jsem zabil. Poblíž by měla být její hlava. Přibližně někde tady. Stáhl jsem ji dolů, nohy měla tady a hlavu tady. Když jsem se sem vrátil, vzal jsem jí hlavu. Pak jsem přišel ještě jednou, ale nemohl jsem ji najít. Pochopili jsme, že oběti pro něj byly velmi důležité. Chtěl s nimi trávit čas a myslím si, že to zahrnovalo i nekrofilii. Ještě druhou nohu, děkuji. Mám ji. Fajn, díky. K vyšetřovatelům byl velmi zdvořilý. Vždy mě pozdravil, dobré ráno, paní Xová, a já mu odpověděla, ale musela jsem si připomínat, že kdyby měl příležitost, tak by mě uškrtil a znásilnil moji mrtvolu. Stop. Stát. Tady bude Malvarová. Postavte se. Dobře. Během několika měsíců jsme našli několik těl. Jedno z nich patřilo Marie Malvarové. Tady to je. Někde u toho potoka. Auburn. 37 kilometrů jižně od Seattlu. Když v roce 1983 zmizela Marie Malvarová, nechala rodina její pokoj beze změny. Každý rok jí pekli dort k narozeninám v naději, že se 18-letá dívka vrátí domů. Tato naděje minulý víkend zmizela, když na strmém svahu v Auburnu odhalili detektivové její ostatky. Je mi to líto, ale myslím, že jsem byl tehdy nemocný. Tohle mohla udělat jen chorá mysl. Takhle někoho zabít. Gary Ridgway zavedl detektivy k ostatkům dalších 4 obětí. Postaňte. Přelíčení pokračuje. Znovu vás zdravím, posaďte se. 18. prosince 2003. Státní zástupce může pokračovat. Soud může vidět, že soudní síň je plná lidí, kteří zastupují ženy zavražděné Gary Ridgwayem. Nakonec byl Ridgway obviněn ze 49 vražd, protože jsme měli důkazy, které to potvrzovaly. Ale přiznal se k většímu počtu, nejméně k 70. Stále se pohřešuje velké množství žen, které už možná nebudou nikdy nalezeny. Je smutné, že jsme ty vraždy nezastavili dříve, než dosáhli počtu 70. Jako policisté jsme naprosto selhali. Slib sloužit a chránit bereme velmi vážně, ale nezachránili jsme je.
A v tom nelze najít žádnou útěchu. Kdybychom ho chytili po 5 vraždách, zachránili bychom nejméně 65 životů. Spoustě smutku by šlo předejít. Jediné, co z Pety našli, byla její lebka. Je děsivé, že si v tom pokračoval tak dlouho a že tě policie tolikrát nechala jít. Vzal si mi vše, kousky duše i mého srdce a můj osud. Debra Estesová byla moje dcera. Bylo jí pouhých 15 let. Kdybych měl šanci, udělal bych ti to samé, co si ty udělal těm dívkám. Doufáme, že schníješ v pekle. Tracy byla dobrý člověk. Byla upřímná a laskavá. Je pro nás těžké dostát Božímu slovu, abychom odpouštěli. Odpouštím ti, co jsi udělal. Je velmi obtížné mluvit o té zkáze a bolesti, kterou vidím před sebou, když se dívám na ty fotky a vzpomínky. Láme mi to srdce. Nikdy v životě jsem si nemyslela, že budu stát tady a dívat se na vraha své matky. Bylo mi pouhých 5 let, když máma zemřela. A táta řekl, že už se nevrátí. Bylo to na Den matek. Když jsem se postavila a začala na něj mluvit, rozbrečel se. Říkala jsem si, jestli si mě pamatuje jako malou holčičku. Chci, aby si něco uvědomil. Byla jsem její dcera. Dcera, která čekala, až se máma vrátí domů. Tolik žen zmizelo a tolik žen zemřelo rukou jednoho člověka. Pro naši komunitu a rodiny obětí to bylo velmi těžké. Vybralo si to svou daň. Stále je pro nás obtížné o tom mluvit. Ano. Řekněte mi, jak vás mají média vykreslit? Už jste o sobě mluvil jako o zrůdě. Tak mi přece všichni říkají. Gary Ridgway, vrah od Zelené řeky, obdržel 49 doživotních trestů bez možnosti podmínečného propuštění. 33 jeho obětí bylo mladistvých.